Energie s námi, přátelé. Zdravím vás ze šumavských hvozdů. A jsme tady před solární střechou, abych vám něco řekl, co jsem zase vyzjistil. V podstatě ne náhodou se prostě říká, že aby jsme si dali pozor, že v mrazu je větší voltáž. To znamená, v mrazu v podstatě ty panely jakoby ládujou tomu střídači daleko větší voltáž a mě na těch střídačích, ne na tom bílým, ale na tom oranžovým, který má jenom 5 kW, tak mě na něm vyskakuje E08. To je chyba jakoby přepětí. To znamená, my jsme to spočítali, že když jich tam dáme 9, že to tak bude ty 4 kW a že tam bude v podstatě voltáž někde kolem 450, 440 a ten střídač může nejvíc 450. Takže úplně nejeďte jako na doraz těch voltů, protože když přijde zimní období, tak vlastně místo toho, aby vám to dělalo, tak ono to bude vyhazovat chybu. On se ten střídač, on se mu nic nestane, on má ochrany. Ale jakoby nebude vám pracovat, skočí tam E08 a tím pádem prostě jste nahraný. Až já tady vám ukážu ještě to zametení těch panelů, tak vám potom ukážu tu chybu na tom střídači ke konci videa, abyste viděli, v čem se často chybuje. Takže co bychom tak mohli udělat? Jestliže jsme tam poskládali, my musíme dodržet, aby wattáž, waty, aby nepřekročili těch 5000 wattů, že jo. Tak já jsem to tady dal jakoby do série a v podstatě jsou teda propojený plus minus, plus minus, plus minus a na začátku a na konci to jde do střídače. Ale vidíte, že tady nějakým způsobem vtipně mi vesmír ještě nahrál, že tady zbyla na jeden panel. Takže v podstatě by se dalo ještě udělat to jinak. Dalo by se dát 5 a 5. Jo, takže paralelně 5 a 5. Takže dva stringy po 5. A série 1 až 5, jo, a v ten moment vlastně nepřekročíme tu wattáž, protože ta E08 vyskakuje právě při té voltáži. Takže jestliže ty panely mají, dejme tomu, 4, 5 W, tak si představte, že jestliže jich dáme 10 tedy, tak to bude 4 kW 450. Jo, 4,45 kW. Takže jsme nepřekročili 5 kW, ale voltážně budeme, když sečteme, ono to má nějakých 42 V, tak 5 x 42 je nějakých 210 V. To je v pohodě, to je pěkný a v podstatě k těm 450 to nemá, to má tak necelou polovinu. To znamená v mrazu, když to tam bude skákat 280, 260, 280, tak pořád nepřekračujeme tu voltáž, nejvyšší voltáž toho střídače. Pochopeno? Takže ještě jednou to proberu. Já, když sem přidám jeden panel a udělám z toho 5 a 5 pro jeden střídač, 5 a 5 pro střídač druhý, tak navíc tato elektrárna nebude teda 4 a 4 kW, ale bude 4,5 a 4,5, což jsme zase dostali z 8 na 9. Kvůli dvou panelům už můžu použít jenom ty dva střídače zase. Nebudou se ty střídače tak trápit. Budou mít voltáž v podstatě 210 až v mrazu třeba 260, protože to dává větší voltáže, možná amperák by nám tady řekl, že nedává to o tolik, ale dává to, takže třeba 230, jo, to úplně přesně nevím. Ale pravda je ta, že v momentě, kdy dojde k tomu mrazu, kdy v tom mrazu my potřebujeme vlastně jakoby nejvíc z té energie v létě, je nám to tak nějak platný, pokud to nedáváte ČEZu, jinak se koukněte ještě na video, co jsem tam dal energie pro soláry. Protože tam najednou zjistíte, jestli se vám to vyplatí nebo ne. Oni vám tu energii dají pouze na 3 roky. Takže v příštím videu se podíváme na tu chybu, jo? Ať se daří.